Takže čo jsme jmenuje Hacker One, no a já vás vítám u tohle dalšího gameplay. Tady to je v podstatě první, teoreticky první live gameplay na tomto kanále, když napočítám smazaný videa. A první live gameplay z Black Ops 3 a v podstatě je můj první nějaký odehraný gameplay právě z Black Ops 3. Takže máme tu novinky, máme tu konečně odemčený nový score streak, což je RCXD, akorát hoverboard RCXD, takže OK, to je asi super. Dále specialist, máme tu novýho specialistu, ne, máme personalizaci na hlavu. Takže můj panáček bude víc na hlavu. OK, to asi hádám, že super, whatever. Dále, Creator Class, budeme hrát s AK-čka nebo s KN44-kou. A na tu bychom si mohli dát i suppressor, takže já si tam dám další attachment. Nemůžu. Jak to? Já si attachment. Dobrý, tak nic. Extras, jasné, to jsou red doty. Quick draw, grip si myslím, že bude teda stačit. Bohatě. Novej perk 2, tracker. OK, nechám to takhle, nechám to radši takhle. Nějak se v tom extra nebudu rapat, dáme si core, team deathmatch a jdeme na to. Lidi, jen chci upozornit, že dneska bude ještě let's play, vlastně první part let's play na single player Black Ops 3 a zároveň v 8.00 ve 20.00 bude na Twitchi, který je v popisku videa, live stream právě z Black Ops 3, takže se určitě nezapomeňte přijít podívat a nezapomeňte se kouknout na ten let's play. OK, takže mapa random, já budu jediný, který votuje, já dám mapu random. OK, tuhletu mapu jsem ještě nehrál, sice jsem viděl asi jedno video od Driftora, že, nebo livestream od Driftora, kde tuhletu mapu hrál, ale naprosto vůbec netuším, kde co je a jak se na té mapě mám pohybovat. Takže to bude hodně zajímavý. No, co mě tak trošku štve, nebo ne štve, ale přijde mi divný, že vlastně vy, když si vybíráte menu, když vlastně se vám načítá v podstatě ta mapa, nebo ne tady to, co teď vidíte, že prostě paňáčci, blablabla, ale to menu, kde si vlastně můžete vytvořit klasu a tak dále, že v pozadí máte toho svýho paňáčka nějakým jakoby futuristickým nebo prostě v nějakým pozadím zajímavým. Jako na jednu stranu je to fajn, je to pěkný, na druhou stranu je to takový spíš divný, je to otravný, nebo ne otravný, je to zvláštní. Pro mě je to hrozně zvláštní, protože já jsem z předešlých Call of Duty zvyklý, že tam je prostě nějaký určitý pozadí, který se nemění. Ačkoliv tam mám jakýhokoliv paňáčka, takže AVčka se mě pozadí úplně hnusný, ale whatever. OK. Tuhletu mapu mám rád, tuhletu mapu si pamatuju opět z videí, ze všech videí, které jsem sakra viděl. Takže tady na té mapě bych měl znát úplně každý spot v podstatě. A měl by se mi dařit. Snad. Děkuji, First Blood. OK, dařit by se mi mělo, kdybych nestřípnul takhle debilně. Takže takhle nějak. Ale jen chci upozornit, že ta hra mi sakra nejde. A budu umírat a nepůjde mi to a bude to špatný. A jen abyste to tak nějak viděli. A jenom je mířit. Jo, a můžu se vymluvit na to, že jsem nehrál 3 týdny kotko, takže žádné, takže nemám aim a tak dále, takže vymluvit se můžu. Jen říkejte, že ne, na ty umři, děkuju. Já už bych asi se radši dostal pryč odsud, protože... OK, Voran mi nejde zatím vůbec. OK, tohle jsem zvládl nějakou naprostou záhadou. Ty umři, děkuju. Už mám glitch odemklej, nebo... Ne úplně jakože odemklej, ale... Trošku se bojím o to kam jít. OK, už se tak nějak tolik nebojím jako předtím. Tak, co teď, co teď? OK, dobře, mám 25 bodů do UAVčka. Já bych si rád to UAVčko dal, protože já když si tady dám UAVčko, tak to je něco jak do jejichního svátek. Asi taková nějaká podobná radost by tomu odpovídala. Lidi, můžete to nějak jako hlídat, aby mě nešli dozad? Máme UAVčko, což je fajn. Já bych to UAVčko jako rád celkem zúročil. Nějakým způsobem. Když bych chtěl někoho zabít. Pokud by to teda bylo možné. Což by asi možná bylo, kdybych se nepohyboval na kraji mapy a nečekal, kdo ke mně přijde. OK, sadím se, že během tady toho UAVčka nedám ani kill. No, ono už to UAVčko skončilo, já jsem nedal ani kill. Umři. Co to sakra bylo?
Já jsem mířil úplně někam do prdele. A ta hra má rozbitej aim assist. Lidi, já bych rád neumíral. Věříte mi to, že bych opravdu rád neumíral? Jenže ono to trošku není jaksi možné. Na začátku jsem vás upozorňoval, že mi ta hra nejde a že mi to prostě nepůjde a že to je špatný se mnou a tak dále, takže... Neříkejte, že jsem vás nevaroval. A jestli jsi si myslel, že jsem si tě jako nevšiml. OK. Tohle je špatný. Zabil jsem ho? Já doufám, že jo, protože jestli jako ne... Welcome to the club! Kdyby to bylo welcome to the candy shop, tak by to bylo ještě lepší, ale okay. Máme achievement, že jsme dosáhli prvního 10. levelu multiplayeru. OK, mám final kill cam a score 13-8, což není nějak extra úžasný na to, že to hraju 7 minut. Jsem třetí, což taky asi úplně není horší, takže za tak špatný hráč očividně nejsem. A já si myslím, že lidi, pro tady to video je to všechno. Každopádně, za pár chvil, za asi 2-3 hodiny, se těšte na single player vlastně let's play první část. A v 8 hodin na twitch.tv/hackerone 2e na konci. V 8 hodin čekejte livestream, když tak v popisku máte i odkaz na Twitch. Takže se mějte hezky, užijete si zbytek dne a já se sama uvidím na livestreamu nebo u dalšího videa. To je zatím, čus.